Dobrý večer, vážení diváci. Vítejte u sledování speciálního dílu soutěže Chcete být milionářem, protože milionářů není nikdy dost. Minulý pátek jsem vám slíbil, že se dnes setkáte s protagonisty nového seriálu Ulice. Svůj slib plním a dovolte mi, abych vám dnešní vzácné hosty představil. Jsou to Jitka Asterová a Dušan Klein. Dobrý večer. Jana Birkusová. Dobrý večer. A Alexandr Minájev. Dobrý večer. Eva Eichmajerová. Dobrý večer. A Michaela Maurerová. Dobrý večer. Adrian Jastraban. Dobrý večer. A Jana Bernášková. Dobrý večer. Václav Svoboda. Dobrý večer. A Ljuba Krbová. Dobrý večer. A teď si pojďme zadat ještě tradiční telefonickou otázku. Tereza Brodská, představitelka hlavní role v seriálu Ulice, je dcerou české herečky za A. Jany Hlaváčové, za B. Jiřiny Bohdalové, za C. Jany Brejchové, za D. Mileny Dvorské. Správnou odpověď jistě znáte, takže zavolejte během 30 minut na telefonní číslo 906 600 603 a můžete mít, pozor, dnes speciálně 200 000 korun. A abychom dostali do horkého křesla první dvojici, podíváme se na rozstřel. Z uvedených slov sestavte název filmu režiséra Dušana Kleina. Za A. Čechách, za B. Konec, za C. V, za D. Básník. Tady je správný název. Konec básníků v Čechách. A vítězem se stává Adrian Jastraban. Jo! Blahopřeju! Blahopřeju! Blahopřeju. Vynikající výkon. A jdeme si sednout, jo? A vážení diváci, je tady první soutěžící dvojice, Jana Bernášková a Adrian Jastraban. Jano, já se musím na úvod zeptat rovnou vás. Vy jste tvář úplně nová ve velké televizi, v tom velkém světě showbiznisu. Řekněte nám něco o sobě. Kde jste se tu vzala? No, tak já pocházím z malého města na Moravě, Krnov. A vystudovala jsem, poté jsem odjela do Ostravy, kde jsem studovala konzervatoř ostravskou. A začala jsem tam hrát v divadle, Národní divadlo Moravskoslezské, kde jsem byla 6 sezon. A poté jsem se znovu přemístila, a to do Prahy, kde jsem rok. A momentálně hostuji na Vinohradech. A teď budete v seriálu Ulice. Ano. A bude vás celý národ sledovat a milovat. Jak to, že nemáte ostravský přízvuk? Já bych čekal, že krátký zobák bude a ono nic. No, ono to asi pochází tím, že jsem z toho Krnova, když jsem nastoupila do Ostravy, nebo jsem se přestěhovala, tak na škole nás hned cepovali, že jo? Protože je to divadelní škola, je to konzervatoř. Mm-hmm. A takže to nějak nebyla šance. Co budete hrát v seriálu? V seriále hraju Betty a je to kadeřnice. Aha. A poradila byste mi něco třeba, jako, se jak na mě podíváte? Co no, jako, máme... Nebo to jenom hrajete v tom seriálu? My jsme měli kurz, kdy jsme chodili do kadeřnicí. Umíte kulmovat? Kulmovat? To asi neumím, to neumím. Umíte, tak ale to, vím, že, to se nedomluvíme. Ale že je speciální to... takový lak na kudrliny právě, že se nastříkáte a oni jako... Zatímco na rovný vlas je jiný lak, jako jo. No samozřejmě, samozřejmě. Fakt? Různý laky? Barvy laky. No vidím, že jste se něco naučila. Adriane, vás se zeptám vlastně na to též, protože nevím, jestli vás všichni diváci znají. Představte se nějak stručně, výstižně, zábavně. No a tak, no, zkusím to. Tak já jsem původem z Banské Bystrice. Studoval jsem nejdřív v Bratislavě hereckou školu, pak jsem přestoupil do Brna, tam jsem potom nějak zůstal. 10 let jsem hrál v Olomouci, v Moravském divadle Olomouc. A teď jsem na volné noze v Praze. A občas hraju v Liberci, občas hostuju v divadle Bez zábradlí. Ano.
A teď budete hrát v seriálu Bedřicha Lišku kriminálníka. Už to tak vypadá. No tak mi řekněte, jak se hraje kriminálník? To jako si taky trénuje. Ona chodila do kadeřnických kurzů. Já neměl žádný kurz. A kam kurz. Jste chodil vy? Mně žádný kurz nedali. To bude mi těžký. Já. A co jste spáchal? Je to tajný ještě? Můžete to prozradit? Co jsem spáchal jako v tom seriálu? No, tak jasně, tak jinak jsme se nebavili. Jinak je to tajný. V tom seriálu jsem, já si myslím, že to není tajný. Jsem teda ta postava. Na zábavě bránil holku, udeřil jiného toho teda útočníka a ten měl nějakou nemoc, na kterou umřel v ten moment. Ono to bude asi složitější, teda, ale... V sebeobraně jste ho zabil, tak, prostě, jako, že rozumím tomu. Je to kriminálník, ale hodnej kluk v podstatě. No tak já myslím, že diváci se mají na co těšit, aspoň budou vědět, jak to bylo s Bedřichem Liškou. My to nebudeme dál zdržovat a pustíme se do hry, co říkáte. Vy milionáře určitě znáte, ale já vám musím zopakovat, že se jedná celkem o 15 otázek. Jsou tam dva záchytné body na 5. a 10. otázce. A pak máte 3 nápovědy, 50-50, přítel na telefonu a rada publika. Takže co, dáme se do toho? Dáme. Jdeme na to. První otázka za 1000 korun. Elektronické zařízení, jež je napojeno na televizní přijímač a měří sledovanost pořadu, má název. Čumoměr. Peoplemetr, lidoměřič, divákometr. Co budete radit, jo? Tak B. B. Jana B, Adrian B. Přikivuje. Dáme za B. Za B je správně, máte 1000 korun. Ano. Super. Jaká bude asi sledovanost ulice, co? Tak přemýšlíte o tom? Já myslím, že to mě nějak propočítané asi. Ne. Prosím? Že asi nějak... Vy nevíte? No, my to bude obrovská přeci, to vám mám napovídat, bude obrovská. Národ bude přikován k obrazovkám. My jsme neměli možnosti. Neměli možnosti, ano. Dáme si radši druhou otázku za 2000 korun. Věta jednání se dostalo do slepé uličky. V přeneseném významu znamená, že jednající oslepli, usnuli, zabloudili, nenalezli východisko. D. Jana říká za D. Adrian přikivuje, dáme za D. Za D je správně. Ano, ano. To je brnkačka, co? Jana z toho měla nervy. Myslela si, jako, že bude tohle a teď válíte senzačně. Teda sválně, jestli vám to vydrží. Třetí otázka za 3000 korun. Ulice je druhém televizního seriálu zvaným Soap Opera, což v doslovné překladu znamená za A mýdlová bublina, za B mýdlo s jelenem, za C mýdlo na ruce, za D mýdlová opera. D. Jste tak dobrá angličtinářka jako Soap Opera. Soap. Mýdlová opera. Mýdlová opera. Adriane. Ano. Jste vzhůru, neusnul jste jako. Dobrý. Ne. Dáme za D. Je to správně. A pozor, máme i vysvětlení. Zpočátku hlavními sponzory takových pořadů byli výrobci mýdla a pracích prostředků. Aha. Jo. Dáme si čtvrtou otázku za 5000 korun. Seriál Ulice bude na TV Nova vysílán v pravidelném čase od pondělí do pátku. A to za A v 6.30, za B ve 12.00, za C v 18.40, za D ve 24.00. Já vím. Tak možná přítel na telefonu, generální ředitel nebo někdo, by nebyl špatnej, co? Cčko to je. Nebude to o půlnoci? Dáme za C. A za C je správně, jak to víte, vy to víte, vy jste to věděli. A blíží se první záchytný bod, 5. otázka za 10 000 korun. Tady už to houstne. Vedoucí projektu Ulice, moderátor a novinář Radek Bajgar, je původní profesí za A lékař, za B učitel, za C právník,
za D pilot. Pozor. Ti to šlo, tak... Já bych řekla Cčko. Právě. Doktor Bajgar. Judr Bajgar, myslíte? To já jsem se nikdy neptala, teda. Doktorku, jak mu říkáte, doktore? Adrián tápe, Adrián se topí. Já se potím. Dáme 50 na 50. 50 na 50, jo? Tak když chceš, tak 50 na 50. To víš, když chceš, tak 50 na 50. Tak pro jistotu dáme 50 na 50. Dáme 50 na 50. Fakt. Hotovo. Aha. Teda, aha. To jste mě dostali. A právník je v háji. Právník je. Jano. Je fakt, že teda, když to spletete, tak půjdete do háje s prázdnou. A to bude strašnej trapas teda. To bude strašnej trapas. Si to rozmyslete, ale ne moc dlouho zase. Že? Měli jsme vzít tisíci korun. Nezdržovali, aby jsme vzít tisíci korun. Hrozí strašnej trapas, ale musíte rychle. Tak jo, okej, co myslíš? Asi Ačko. Ačko, já si taky myslím. Taky si myslíš, jo? Až to nejde sama. Jdete do toho? Jdeme do toho. Dáme Ačko. Dáme Ačko. No, je mi líto, ale trefili jste to. Já jsem s tím. Je to tak. To není špatný, to není špatný, co? A víte co? Půjdeme dál. Otázka šestá. Za 20 tisíc korun. V jedné staropražské písni se zpívá: chytila patrola prostitutku mladou, vedla ji po Praze ulicí za A. Celetnou, za B. u Sjezdového paláce, za C. 5. května, za D. Kříženeckého. Tak ani jeden nejste z Prahy. Kdyby to byla Starobanskobystrická, tak bych se chytil. Víte, kde je třeba Kříženeckého? Mm. To víte, jo? Kde to je? Kříženeckého nevím, já nevím, kde je Celetná. No, není to daleko. 5. května. No jo, to jsou Pražáci, že? Já bych se spolehl. Co ulice, to televize. Já nevím teda, jak je to myšlený, ta otázka, jo? Tak se necháme poradit od diváků. Jsou určitě Pražáci, tak co budou vědět. Fakt, zeptáme se diváků. Zeptáme se diváků. Znáte tu písničku? Ne. Ne? Ne. Jsem to neslyšel. Já jsem vás chtěl nutit zpívat, takže z toho nic nebude. Dobře, vážení diváci, nedá se nic dělat. Připravte si hlasovací zařízení. Došlo na vás. Já zopakuju otázku. V jedné staropražské písni se zpívá: chytila patrola prostitutku mladou, vedla jí po Praze ulicí za A. Celetnou, za B. u Sjezdového paláce, za C. 5. května, za D. Kříženeckého. A hlasovat můžete teď. A heleme se. Celetná 76%, ostatní tři varianty. Zkuste třeba, já vím, že je to blbý, ale zkuste třeba o tom zapřemýšlet, jo. Protože... To jsem čekal, jedná ale... Se... Ne, protože je to staropražská píseň, jo. Je tam jasně řečeno. No, budeme věřit, diváku. Sjezdový palác, že by jako... To jsme vyloučili, to jsme se bavili o tom. Možná jste to neřekli teda, jako divák byl ochuzen o vaší logickou úvahu úžasnou. Nechtěli jsme ovlivňovat diváky. Dobře. No ale tak co teď teda? Teď už jako... Teď už je to jasný. Nejvíc se tam i hodí, vždycky to vzpětnou. Jasně. Je to jasný? Mumli, ne. Co teda, musíte to říct vy? Ne, bude to Ačko, bude to Celetnou. Dáme za A. A je to správně, vidíte to. Ovšem, dvě nápovědy už jsou v háji. Dáme si otázku sedmou za 40 tisíc korun. Album s názvem Ulice z roku 1981 patří mezi úspěšná alba skupiny za A. Olympic, za B. Katapult, za C. Blue Effect, za D. Pražský výběr.
Adrián se suverénně usmívá. Tak to vím opět naprosto přesně. Opět? Už zase? No. Co myslíš? Já jsem se v tom roce narodila, tak... A to bych do vás neřekl. Tak já nevím, co... Adriáne. Je to Ačko? Jo? Je to Ačko? Dáme Ačko? A ono je to Ačko! Je to tak! 40 tisíc, Adrián! Věděl byste aspoň jednu písničku z té ulice? Ne. Ale vím, že to... Další náhoda. No ale teď už jako... Je tu otázka osmá za 80 tisíc korun. Slavný obraz Avignonské slečny, pojmenovaný po Avignonské ulici v Barceloně, namaloval za A. Pablo Picasso, za B. Vincent van Gogh, za C. Hieronymus Bosch, za D. Claude Monet. Já když už jsme tady, tak bych jako vyzkoušela všechny ty nápovědy, že bych jo? Jako... No, tak jo. Mám, jestli chceme zkusit, jak to funguje. A koho teda to dovoláte? Necháš to na mě? Ne, to. Vy máte nějaký takový známý, jo? Máme společné známé. Vy máte společné známé? No, jak jsme z té Moravy, že jo, a ten divadelní svět je malý. Mm-hmm. Ne, já zavolám... Koho? Zavolám jednu svou kamarádku. Aha. A bude to Adéla. Zavoláme přítelkyni na telefonu Adélu. Prosím. Tady je Ondřej Hejma, televizní soutěž Chcete být milionářem, to je slečna Adéla. Ano. Já vás zdravím, tady se mnou ve studiu sedí Jana Bernášková a s ní pan Adrián Jastrabán. Znáte Janu? Jasně. No a ona soutěží, ty peníze půjdou na charitu a když jí dobře poradíte, mohla by vyhrát 80 tisíc korun. Uděláte to pro ní? Jasně. No prosím, takže já vám jenom řeknu, že na přečtení a zodpovězení té otázky je dohromady 30 vteřin a číst začínáme teď. Slavný obraz Avignonské slečny, pojmenovaný po Avignonské ulici v Barceloně, namaloval za A. Pablo Picasso, za B. Vincent van Gogh, za C. Hieronymus Bosch, za D. Claude Monet. Picasso. Děkujeme. Děkuju. Dobrá kámoška, musím říct. Dobrá kámoška. A vy věříte? Věřím. Nemá ráda kanadské žertíky nebo tak nějak to, jako? To ne. Takže půjdete na to? Budeme jí důvěřovat a dáme Picasso. Adriánovi taky věříte? Určitě. Jo? Dáme za A. Ten obraz s pěti ženskými akty vzbudil ve své době senzaci. Avignonská ulice byla místem, kam chodili za zábavou námořníci. A ten obraz namaloval Pablo Picasso. A je to správně! Takže si dáme otázku devátou za 160 tisíc korun. Román Main Street, česky hlavní třída, napsal první americký nositel Nobelovy ceny za literaturu a jmenoval se za A. Stephen Crane, za B. Theodore Dreiser, za C. William Faulkner, anebo za D. Sinclair Lewis. No, myslím, že jsme udělali, co jsme mohli. Ano, to jo. Možná i trošku víc. Takže bychom vzali 80 tisíc. Teda vzali, předali. Já rozumím, že byste si dovolili vyhrát 80 tisíc korun, které potom přijdou na tu charitu a dáte šanci kolegům, což je od vás nesmírně šlechetné. Takže já ukončuji hru. Byli jste skvělí, bylo to s vámi výborný. Vyhráli jste celkem 80 tisíc korun, ale ještě než vám ten šek dám, se musím zeptat, jak byste to typovali tu otázku, aby jsme věděli. Luis. Dobře, necháme to na tobě. Dík. Adrián Lewis říká? Sinclair Lewis, je vám to? Jenom typujete, tak je to nezávazný, jo? Tak s vámi podíváme se, jak je na tom Adrián Jastrabán se znalostmi americké literatury.
Adrian by dával za D. V roce 1930, Adriane, klobouk nahoru. Sinclair Lewis, je to tak. Každopádně 80 000. 80 000, je to vaše. Bylo to výborný. Skvělý. Adriane, velký výkon. Dobrý. Račte. Kapa. Adrian Jastraban a Jana Bernášková nahráli na charitu 80 000 korun a dalšími soutěžícími budou vítězové tohoto rozstřelu. Z uvedených písmen sestavte název amerického televizního seriálu s Alanem Aldou v hlavní roli. A. M. S. H. A tady je ten název. M-A-S-H. A vítězem se stává... Jitka Asterová! Je to tady! Jituš! Jitka Asterová a Dušan Klein. Skvělá práce. Ups. Takže vážení diváci, další soutěžní dvojici tvoří Jitka Asterová a Dušan Klein. Já vás vítám. Ano, ano. A já jsem Asterová, ne Asterová. Jitka Asterová? Já jsem řekl Asterová. Řekl jsi Asterová, fakt. Se pak podívám. Co v tom teda prvotřídním díle, s kterým teď tedy budeš zářit, budeš vlastně, budeš hrát? Ale to tak bude. Já tam budu skutečně zářit, jsem se rozhodla. No co jinýho bys tam taky měla dělat? No jistě. A ta postava mi nebude tak úplně cizí. Aha, popiš nám ji plasticky. Jediná snad věc, v čem se trošku jako vybočuje se mnou, ta postava je, ona je lehce promiskuitní. Ale ta v tom ta seriálu. Přesně, o hrůza, o hrůza. A dokonce manžel milenec v noci ostříhá vlasy, takže ona musí zajít ke kadeřnici a budu se tam vyskytovat ve velmi extravagantních účesech a ještě budu radit mladým ženám, jak být krásná, štíhlá a jak sehnat partnera. Něco jako to dělám v životě ano, normálně. Ano. Takže tam ta je na chlapy a ty nejseš. Já jo, ale oni tak nějak... Jo, jenom abych si to ujasnil. Jak jsem měla tu delší pauzu, tak oni tak nějak nepochopili, že to je jenom pauza. Se jedná o rodinný seriál. Je to rodinný seriál, samozřejmě, ano, tam nebudeme rozvracet žádné rodiny, že ne, pane režisére. Já tedy se zeptám rovnou vás, vy jste vstoupil do dějin české kinematografie, 5 díly básníků, milovaných básníků a teď najednou obrovský mega seriál. Je to nějaké pokračování jakoby básníku? Je tam nějaká návaznost? Tak pokračovat v básnicích se nedá. To by museli být 6 básníci. Ano, ano. A to už bylo v domově důchodců, aspoň tedy hrdinové. Takže trošinku ty scénáře mi připomínají poetiku básníku. Mm-hmm. Protože mm-hmm. Mělo by to být milej, veselé, pohoda. Aby si lidé odpočinuli u televizní obrazovek, aby to nikoho neuráželo a aby to vneslo zajímavé vztahy, zajímavé podněty. To je jedna podobnost básníky. Druhá podobnost je, že tam hraje shodou okolností řada herců, kteří hráli v básnicích, ať je to Pavel Kříž, ať je to Tereza Brodská, Miša Badinková, Venoš Svoboda, který hrál Venoše v těch prvních dílech básníku. Už jste zmínil Pavla Kříže, ten má zajímavý životní osud, protože natočil ty básníky s vámi, potom žil delší dobu v Kanadě a z toho velkého světa se vlastně vrátil sem domů. A já mám prostě takový pocit, že i v té televizní tvorbě to trošku tak nějak vidíme, že od těch amerických seriálů jakoby se trošinku odcházelo k původní české tvorbě. Máte taky takový dojem? Nebo já jsem rád, že tomu tak je a máte správný postřeh. Zaslov toho, že čeští diváci mají rádi české herce, může vznikat tolik českých filmů, mohlo by jich být víc. A všechny televize se vrhly na tvorbu českých seriálů právě proto, aby vyhověli vkusu
dobrému vkusu českých diváků. A vy budete určitě ten seriál největší a já myslím, že se na něj všichni těšíme. Co říkáte? Tak. Já divákům jenom připomenu, že pořád probíhá telefonická soutěž o mimořádných 200 000 korun, takže telefonujte, soutěžte, stojí to za to. A myslím, že do té soutěže se nakonec můžeme pustit i my. Co říkáte, dáme si první otázku, Jitko jde do tuhého, dáme si první otázku za 1 000 korun. Tady je. Pro úspěšnou herečku nebo herce se užívá také označení za A černá díra, za B ohon komety, za C hvězda, za D červený trpaslík. Já to slýchám denně, dáme C-čko, bez porady. Denně, že jo? No, za C hvězda, říká Jitka Asterová. Dáme za C, je to správně, tisícovka je naše. A jedeme dál. Močálem černým kolem bílých skal, otázka druhá za 2 000 korun. Film režiséra Jindřicha Poláka o holčičce Lucii a dvou panáčcích z plasteliny má název Lucie, za A kapesní zlodějka, za B tunelářka, za C defraudantka, za D postrach ulice. Je to za D, postrach ulice. Se v tom nějak vyznáte, pane režisér? Jindra Polák byl přítel a jeho filmy jsem měl rád. Dobře, dáme za D. A dobře děláme, máte 2000 korun, výborně. Otázka třetí za 3000 korun. Lidové označení pro dříve běžnou dlažbu ulic, skládající se ze zaoblených, za deště kluzkých kamenů je za A přídečky, za B kočičí hlavy, za C hadí mordy, za D žabí kuňky. Jsou, víme to oba. Co jsou žabí kuňky, řekněte mi, prosím. Kuňky prostě takový. Prostě já nevím, no. A vy to víte a jak je to? Jsou to ty kočičí hlavy, já je nesnáším. Jsou to kočičí hlavy. V Praze jich je spousta. Strašný. Že? Dáme za B. Je to správně. Jsou to kočičí hlavy. Yes. Zatím. Zatím dobrý, zatím co? To není, zatím dobrý. Otázka čtvrtá za 5 000 korun. Americký detektivní seriál, v němž je ústřední postavou Jessica Fletcherová, má název To je vražda. Za A zařvala, za B uhodla, za C napsala, za D vypískla. Tak nebudem zdržovat, myslím že si, že to je za C. Souhlasíš se? Souhlasím, určitě. Že napsala. Napsala. Jo, dáme za C. Za C je správně. Hlavní roli Angela Lansburyová. Jsme dobrý, že jo? Docela zatím. Jste dobrý, no. Jen aby vám to vydrželo. Ano. Blíží se první záchytný bod. To je klíčová otázka. Klíčová otázka. Jo. Napětí stoupá. Jasně. Otázka pátá za 10 000 korun zní. To bude těžký. Páté pokračování komediální série o básnicích režiséra Dušana Kleina má název Jak básníci nestrácejí za A rozum, za B peníze, za C dobrou pověst, za D naději. Já jsem říkal, že 6. díl by se měl jmenovat Jak básníci přicházejí o všechno. Ale samozřejmě, kdybyste po mně chtěl vyjmenovat básníky za sebou, tak bych asi tápal, ale tím, že teď... Ten poslední si pamatuje nejlíp, si pamatuje nejlíp, tak souhlasím s tím, já že já to... Já souhlasím, no, přesto jsem tam nehrála teda, tak... je to zade naději. Čili jak básníci nestrácejí naději zade, říká režisér Dušan Klein o filmu režiséra Dušana Kleina. Dáme tedy zade. A je to dobře! Tu podivu! To jsou věci, tohleto. A pane režisére, když máte takovou formu, v kterém roce to mělo premiéru? Básníci nestrácejí naději nebo první díl? Ne, ten poslední. Tenhle díl měl, ježišmarja. Já mám pocit, že rok a půl, to je. No, 2004. V lednu 2004. No, je to, vidíte to, no, výborně.
Ale můžu vám říct, kdy měl první díl premiéru. No? V roce 81. To jsou věci. V minulém století. To se vám pamatuje líp tamto než tady to. To tak v tom věku bývá. Dobře. Dáme si 6. otázku za 20 000 korun, Jitko. To už bude morda asi. Cože? To už bude asi morda, že jo? To bude strašný, no. Bude, viď? To bude. No, bude. Už teď se toho bojím. Bojím se taky. Bojím. Sněmovní ulice, sídlo poslanecké sněmovny parlamentu České republiky, leží v centru Prahy v části zvané za A Staré město, za B Malá strana, za C Nové město, za D Žižkov. Tak jsme se shodli, že je to strana malá. To, ta strana je malá. Ano, prostě. Je. Ano. Jsou tam velké strany, ale ano, je tam ale malé, je to na malé straně a je to sněmovní ulice, čili dáváme za B, rozumím tomu? Dáme za B, je to tak, na malé straně. Vějích z vašich znalostí je neuvěřitelně široký. A teď se podíváme, jestli zasahuje i do otázky 7. za už velice zajímavých 40 000 korun. Album z roku 1969 s názvem Abbey Road je slavné album skupiny za A The Rolling Stones, za B Deep Purple, za C Led Zeppelin, za D The Beatles. Tak Jitka to nemůže pamatovat, že jo, ale to album je známé. To album je známé. No, vím, že určitě to nebude Dčko. A mezi těma třema album neznáme. Dáme 50 na 50. 50 jo? Na 50. Jo, dáme. Dáme 50 na 50. Určitě to prej nebude Dčko. Stouni a Beatlesáci, no, to bylo vždycky dilema. Měla bych teď říct Ačko, že jo, ale... Jako protože se ti líbí Jagger, jo? Ne, jsem vyloučila Beatles, že jo. No, ale... No, ale oni to asi budou, že jo. Pan režisér, co? Já bych raději zavolal. Vzpomínka plíživá. Dobře, ale... No... Komu zavoláte? Já mám Petrovi. Jo, výborně, tak jo, Petrovi. Jo? No, tak teď. Takže zavoláme Petrovi. Dobře, přítel na telefonu, kterého zavoláme, se jmenuje Petr. Petr Malásek. Tady je Ondřej Hejma, televizní soutěž Chcete být milionářem. Jejda, dobrý den. Nazdar, Petře. Ahoj, Ondřej. Já tady mám ve studiu Jitku Asterovou, ano, a pana Dušana Kleina. Ano. Soutěží. Mohou vyhrát velké peníze na charitu, ale potřebovali by poradit v jedné mimořádně obtížné hudební věci. Aj, tak to nevím, jestli zvládnu. Hudba to byla vždycky moje slabost. No jo, no tak ale oni si tě vybrali, takže co s tím můžeme dělat, že jo? Takže půjdeš do toho. Já jenom zopakuju, že na přečtení a zodpovězení té otázky bude celkem 30 vteřin a začínáme teď. Petře, album z roku 69 s názvem Abbey Road je slavné album skupiny za A The Rolling Stones, za D Beatles. Beatles, samozřejmě. Děkujem. Prosím. No, vida. A co teď teda? Tak že? Já se domnívám, že Petr Jitka tomu říkala, že v žádném případě no, to nejsou Beatles. Ne. A já Petr Malásek si myslí, že to jsou Beatles. Já bych v tom případě věřil spíš tomu Petrovi. Dobře. Jitko, omlouvám se. Omlouvám se. Dobře. Tak dáme za D. Já jsem pro. Ale jo, já taky. Taky, souhlasím. Dáme za D. A je to tam, je to správně. Jisto. Nejko. To je to, čeho jsem se bála. Ne, ty seš výborná herečka, jsi výborná herečka, ale tady bylo jasný, že to trošku hraješ teda. Aspoň mně to bylo jasný. Fakt, teda. No, fakt, já bych teda jenom prozradil. Já bych jenom prozradil, že Petr Malásek složil k seriálu Ulice moc hezkou hudbu. Aha, no tak to je odborník, samozřejmě znalec. A možná by se vám hodil i v další otázce, kterou si položíme za chviličku, ovšem. Ale... tady už to nejde. To už bude vědět Jitka.
Otázka osmá, totiž za 80 000 korun, která nás právě čeká, zní. Hudebník českého původu Jan Hammer získal velký úspěch jako autor hudby k seriálu za A. Miami Vice, za B. Mesh, za C. Přátelé, za D. Pobřežní hlídka. Teď jste tak zvážněli, teď jste strašně zvážněli. No ne, protože máme pocit, že to víme. Ano. Pana Hammera známe. Bylo by blbý, kdyby se pak ukázalo. Bylo, ale tady to vezmeme vylučovací metodou. Tak Pobřežní hlídka, opravdu to jsem si víceméně jistá. Mež určitě to jsem si víceméně. Víceméně jistá je dobrý teda, to že. Ještě mám jednu napovědu diváky. Ano, máte publikum, samozřejmě. Jo, takže aby by to byla tatovka. Aby jsme nepřišli o ty prachy velký, dobře. No, ano. Dáme. Takže vážení diváky. Přátelé, milé publikum, přichází vaše chvíle, bude se hlasovat, já jenom přečtu otázku. Hudebník českého původu Jan Hammer získal velký úspěch jako autor hudby k seriálu za A. Miami Vice, za B. Mesh, za C. Přátelé, za D. Pobřežní hlídka a hlasovat můžete teď. Ale fakt si myslím, že jo. Takže favorit je za A. Miami Vice 47% a ta Pobřežní hlídka, Jitko, tedy 28%. Ne, na to mě nedostanou. Je to určitě Miami Vice a oni mě o tom jenom přesvědčili. Teď jsme se zrušaném. Jo, my jsme se rozhodli, že to riskneme. Ano. Prostě jste se rozhodli, že to risknete. Můžete spadnout na 10 000 a jeden z našich diváků vymyslel takový slogan, to bych si dal radši facku, nežli vyhrát 10 000 korun. Pozor na to, pozor na to. Dáváte za A. Mm-hmm. Dáme za A. No, dáme za A. Dostalo se to dokonce do hitparád. Hudbu k Meši nahrál Johnny Mandel. K Přátelům to byli The Rembrandts. A Jan Hammer napsal hudbu k seriálu Miami Vice a vy jste to trefili. A 80 000 je vašich. Hezký výkon, blahopřeju. Půjdeme dál, otázka devátá za 160 000 korun. Jako první v Evropě zahájila pravidelné několikahodinové denní televizní vysílání britská BBC. A to v roce za 1930, za B 1933, za C 1936, za D 1939. To bych vlastně typovala, tak asi. Tak my ukončíme, dáme příležitost. Ukončíte hru? Mladším. No tak dobře, ale tak. Ještě si typneme. To je od vás hezké, tak tedy já musím oficiálně ukončit hru, tímto končíme hru. Ale samozřejmě, než vás propustím a než vám předám těch úžasných 80 000, tak se zeptám, na co byste to typli. Když je to tedy vlastně začalo, to televizní vysílání, u nás to nebylo, takže my si to pamatovat dost dobře nemůžeme. Já bych taky spíš řekla. Z doslechu, z literatury. 36, aha. Jitka by řekla 36. Protože by to řekl Dušan, já na tuhle... Jenom protože by to řekl Dušan, ale to je hezký vztah takhle, herečky a režiséra, to je pěkný. Já přesto, že to učím na vysoké škole, tak jako ty dějiny televize mě tolik nevzrušovaly, takže... Takže co byste typli? Kdybyste museli. No mě překvapují, že to bylo tak brzo. No je to, já taky koukám jak blázen. No. Ale tak bych řekl 36. Vy byste řekli 36. Podíváme se, jak je to doopravdy. Bylo to 2. listopadu, pane režisére, roku 1936. Je to tak? Tady je 80 000. Bylo to skvělý, bezvadný výkon, Jitko. Děkuju moc krát. Blahopřeju. Dražte si sednout, děkuji vám pěkně. 1936. Pro nadaci Nova, která dnešní výhru použije na charitativní účely, máme v tuto chvíli nahráno 160 000 korun. Zadejme si další rozstřel a pojďme tuto částku ještě zvýšit. Seřaďte podle abecedy následující slova. Za A telemost, za B teletext, za C teleshopping, za D televize. A tady je správné pořadí. Telemost, teleshopping, teletext a televize. Vítězem
se stává Ljuba Krbová. Blahopřejeme. Blahopřeju, vynikající výkon. A je to. Ups. Takže poslední soutěžní dvojice ze seriálu Ulice je Ljuba Krbová a Václav Svoboda. Jede tady. Ljubo, co vy budete hrát v Ulici? Švihlou padoušku. Švihlou padoušku z Ulice? Ano. A co nejhoršího tam uděláte? No, to vůbec... hrozný věci. Hrozný věci, nebudem to prozrazovat. Ne. Dobře. Václave, co vy? Nějaký kladný hrdina, předpokládám. Bohatý padouch. Bohatý padouch, to bude hezký seriál, to už se těším, to už se těším. Ovšem, my máme dneska práci. My máme tvrdou, těžkou práci. Jde o peníze. Vyhrát nějaký peníze pro charitu, pro ty, kteří ty peníze potřebují. A tak si dáme první otázku za 1000 korun. A je tady. Televizní pořad, jehož hlavním bodem je rozhovor se známou osobností, se nazývá anglickým slovem za A talk show, za B bluff show, za C plk show, za D kec show. A někdy je to teda jo, i jinak. Jo, jo. No. Talk show. Yes. Yes, dáme za A. Je to správně. Ano, 1000 korun našich. Slušný rozjezd. Dáme si druhou otázku za 2000 korun. Sbor statistů v divadle, filmu nebo televizi se odborně nazývá za A kombajn, za B kompas, za C komparz, za D komiks. Doufám, že takhle nikdy nedopadnu C komparz. Vy to neznáte, že? Ale komiks by to taky mohl být, ne? Ono je to někdy komický. Že jo. Vy z doslechu víte, že se to jmenuje komparz ta věc. Dáme za C? Dáme za C. Ano. A ejhle, ono je to správně. Teda. Dva krásní padouši a už mají 2000 korun. Ale, třetí... No, pojďme. Šup, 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 nebudeme držovat, jo? Dobře, rozumím, žádný kecičky. Třetí otázka za 3000 korun. V americkém seriálu Beverly Hills 920 patří mezi ústřední postavy dvojčata Brenda a... Za A Donna, za B Kelly, za C Steve, za D Brandon. Brenda a Brandon. Jako kvůli tomu jménu, jak samozřejmě, to jinak nemohlo být, ti Američani to mají takhle jednoduchý. Jo? Mm-hmm. Ne, že třeba Steve je blondiák a... Blbost úplná. Blbost, že jo? Brandon za D? No jistě. Ben, což to sleduje, co? Já se na televizi nekoukám. Vůbec já jdem ne. Na něj. No. A na Ulici se budete dívat. Já ji budu točit, to mě stačí. Stačí. No, to nebudeme komentovat, pan režisér to jistě všechno sleduje. Dáme tedy za D, dáme za D, dáme za D. Jsou to Brenda a Brandon Walshovi. Ven, což má pravdu. A jedeme dál, otázka čtvrtá za 5000 korun. Slavný detektiv Sherlock Holmes z románu Artura Conana Doyla bydlí v londýnské ulici s názvem za A Butcher Street, za B Baker Street, za C Garbage Street, nebo za D Green Grocer Street. Bčko. Ano, prosím tě, no. Baker Street, znáte Baker to? Street se nám líbí, tutovka. Ano. Tutovka. Pekařská ulice. No jistě. Vám tam sedí. Dáme za B. Za B. Jakože Baker Street za B. Jako B. Za B je totiž správně a číslo teda, víte číslo? 11. Ne, to bylo nějaký veliký. Číslo popisné, kde Sherlock... S doktorem Watsonem. Čtyřmístný číslo určitě. Já myslím, že... Čtyři místa tam jsou teda. No. Aha, ale ne všechny jsou čísla. Aha, tam jsou nějaký písmenka. Tam jsou ano. Písmenka. A je to 221B pro příště, kdybyste náhodou potřeboval. Já jsem si bezpletl s osmičkou. Takže, blíží se pátá otázka a první záchytný bod za 10 000 korun. To je ovšem Kláda. V seriálu TV Nova On je žena. Vytvořila Ivana Chýlková dvojroli.
hrála Zinu Maxovou a Zorana. Zorana za A zahrádku, za B zázvorku, za C zahálku, za D závorku. To já vůbec netuším. Tuhnou vaše úsměvy. Jste možná v pytli, ale máte tři nápovědy. Jo, vidím. No jo, pozor na to. Tak to vezmeme od konce. No. Tak vy ty hlavičky tam. Lidi, diváky. Hlavičky, že by hlavičky. Prosím. Takže vážení diváci, doufejme, že jste se dívali na On je žena, protože přichází vaše chvíle, připravte si přístroje a já vám přečtu otázku. V seriálu TV Nova On je žena vytvořila Ivana Chýlková dvojroli. Hrála Zinu Maxovou a Zorana za A zahrádku, za B zázvorku, za C zahálku, za D závorku. Hlasovat můžete teď. Ano, mocným finišem vítězí varianta C, 72%, že se tedy jednalo o Zorana Zahálku. Lehká závorka tam figuruje na Dčku, ale Zoran Zahálka. No, když myslíte, tak dáme Zahálku, no. My vám věříme, ano. Vám to vůbec nic neříká? Ne. A tak dobře. My jsme trošku chabru znamená. Chabru znamená vůbec, ta paměť už taky není, co bejvávala, že jo, co si budeme tak povídat, na Zahálku. Já to dobře znám. Dáme tedy variantu za C. Dáme za C. Tak Ivana Chýlková, ta postava se jí přezdívalo Zorro. A byl to Zoran Zahálka, za C správně. Děkujte divákům. Děkujte divákům. Děkujte. A hle, klakson ukončuje naši hru. Škoda, teď a přitom jste mohli tak daleko. Teď jsme se rozjeli. Zrovna vy jste mohli vyhrát těch 10 milionů, ovšem čas je neúprosný a my musíme končit. Každopádně já vám děkuji za vaši účast. Bylo to vynikající, bylo to krátké, ale intenzivní. Takže 10 000 korun pro vás, paní Ljubo, tady máte. Děkuji vám. Bylo to výborný. Václave, taky všechno nejlepší. Tak to je konec dnešního speciálu. Doufám, že jste se dobře bavili a že se stanete pravidelnými diváky seriálu Ulice. Našim hostům děkuji za účast a za částku 170 000 korun pro Nadaci Nova. A vám teď prozradím odpověď na dnešní telefonickou otázku. Tereza Brodská je dcerou Jany Brejchové, takže správně bylo za C. Jméno výherce právě vidíte na obrazovce. Děkuji vám za pozornost a pamatujte, že milionářů není nikdy dost. Zůstaňte s televizí Nova a nashledanou. Já děkuji.